A teď se nám svěř do kamery. Tak takhle, jak by si se ohodnotil za dnešní výkon, pane Ink? Letělo to. Letělo to, a výborně. 3 sekundy. Dobře, letělo. Jaké z toho máš pocit? Smíšen. Hodně smíšen. Já jsem si myslel, že natočím krásný letový videofilm ve 4K. Bude to takový... Takový ano, takový směšný... Počkej, bude tady nebo ještě.